Czech Fashion Week, největší módní a společenská událost letošního roku, ovládla v sobotu 22. srpna severočeské město Teplice. Již čtvrtý ročník této módní show svedl na molo lázeňské kolonády Domu kultury 33 předních českých modelek a 11 návrhářů a návrhářek, z nichž některé přivítal již v pátek 21. srpna primátor města Teplic na magistrátu. Vedení města Teplic vnímá Czech Fashion Week jako něco mimořádného. Je to nově vybudovaná tradice v našem městě, která doplňuje bohatý, velmi bohatý kulturní a společenský život u nás. Jsme za to rádi, jsme rádi, že to neskončí u prvního ročníku, což spousta podobných akcí končí, že to je po čtvrté. Samozřejmě velká prestiž, je tady spoustu velvyslanců, kteří přijeli tuším z 12 ambasád velkých zemí, jako je Brazílie, Kanada, USA, Mexiko, arabské země a tak dále, takže to je velká prestiž pro město naší velikosti tady u nás na severu. Teplice se stávají na dva dny centrem módy v České republice, jsou tady návrháři jako Osmany, Lafita a další významní návrháři, to je úplně skvělá událost a my jsme prostě centrem módy, jako je Paříž centrem módy světové, tak my jsme malá Paříž, taková menší v českém provedení, ale pořád centrum módy. Své kolekce v rámci modní show představili Olga Rusáková, Lilian a Lucka Augustinovi, Petra Vyoralová, Gabriela Giotto, Jiřina Matoušová, Luděk Hanák, Jitka Klet, ale také návrháři pocházející z Teplic, Naďa Moravcová, Jiří Moravec a Alice Abraham. Pro mě je to prestiž, jsme doma a prostě mám z toho radost, že můžu v Teplicích předvádět, protože představujeme módu po České republice a tak jsem rád, že takováhle událost může být tady. Já jsem si říkal, že taky představíme kolekci trošku jako pro ty lidičky, aby věděli, že taky děláme něco jiného než ty šaty. Každý vždycky ví, že Moravec šaty, a tak jsem si říkal, že musíme se taky představit trošku jinak. A tak jsme představili kolekci, která by měla být určená pro běžné nošení pro ženský, aby se v tom dobře cítili. A hlavně poprvé jsme chtěli představit kluky. Já gratuluji Teplicím, gratuluji panu Jiřímu Morštadovi, prezidentovi Czech Fashion Week. A já nevím, v životě se stávají jako zvláštní různé věci, že zrovna tato akce je v Teplicích. To člověk nevymyslí. A doufám, že se vám všem kolekce líbila, protože její název je 777 a je to vlastně kód pozitivního stavu a je to o tom, že světlo vítězí. Pomyslnou třešničkou na dortu a důkazem toho, že se Czech Fashion Week právem řadí mezi prestižní módní akce světového formátu, svědčí i účast známého návrháře kubánského původu Osmanyho Lafity. Krásný. Každý rok je to lepší a lepší a lepší a ta atmosféra opravdu je vynikající, jako fantastická, ale je to fofer, je to strašně října. Venku vypadá to moc hezky, ale tansado, to je vlastně neuvěřitelný. Moc se nedržím na trendy, nebo neřídím pohled trendy. Můj rukopis je tu ženskost, trošinku extravagance, ale miluju ta ženský siluet a takové, jako, to je to, co miluju. Čtvrtý ročník módní show Czech Fashion Week byl opět úspěšný. Plný zvučných jmen, krásných modelek a spokojených diváků. Záštitu nad ním převzali prezident republiky Miloš Zeman, premiér Andrej Babiš, ministryně pro místní rozvoj Klára Dostálová, hejtman Ústeckého kraje Oldřich Bubeníček a primátor Teplic Hynek Hanza.